Když jsem přemýšlel nad tím, čím je tento byt zajímavý, došly mi dvě věci. Jak důležité je, aby se nacházel na tom správném místě a zároveň přinášel určitý potenciál. Na první pohled možná obyčejný byt, na ten druhý příležitost k dobré investici, díky velmi nízkým nákladům, anebo kvalitnímu žití obecně. Od doby, kdy byl postaven, v něm nedošlo k žádným zásadním úpravám, takže si podle mě zaslouží kompletní rekonstrukci. Se změnou dispozic si nemusíte lámat hlavu, protože tady stačí pouze pustit uzdu své fantazii a vymyslet skvělý design. A potom váš nový byt může vypadat třeba takto. A s rekonstrukcí si taky starosti dělat nemusíte. Tu pro vás umím zajistit na míru. Co považuji opravdu za skvělé, tím je lokalita. Širší centrum Ostravy, kde to je všude kousek, ale přitom žijete v opravdu klidné ulici. Pokud rádi jezdíte na kole, určitě oceníte cyklostezku hned za domem. Pokud kolo nemáte, můžete si tady jedno klidně půjčit. Když si zapomenete koupit svačinu, pomůže vám Erika. A na větší nákupy to budete mít kousek. 2 minuty autem nebo zhruba 10 minut pěšky. A nebo si můžete jít třeba zaběhat do vedlejšího parku. Nebo zajít jen tak na tenis. Všechny tyto benefity totiž najdete v bezprostřední blízkosti. Takže teď už stačí opravdu málo. Přijď se tady podívat osobně. Tak mi zavolejte, rád se s vámi potkám na prohlídce.